Zdravím a vítám vás u dalšího koment vlnyho diváckýho replay. Dneska se podíváme na stroj, který jsme tady opravdu snad ještě neviděli, a to devítkový britský Tedo Tortoise. Sorry, já jsem si spinknul lehce před replayem, takže jsem plný energie. Tenhle ten tank je strašně zajímavý stroj, který málo kde vidíte, protože je to pain. Tenhle ten tank samozřejmě je před Badgerem, je v britském stromě, doufám, že jsem neřekl nějakou pičovinu předtím. Je v britském stromě na týru 9 a čím se vyznačuje ta zbraň? Má výbornou pene 259 mm, dobrou alfu 400, potom APCRka s obrovskou penetrací 326 mm, ona zase tak obrovská samozřejmě není na týru 9, ale je to v pohodě. A hečka se 120 penetrací, což je dost slušný, je to prostě takový lepší hečko. A 515 alfou. Tenhle tank ale je hlavně proslulý tím obrovským DPMkem, protože když si setřídíte všechny tanky ve hře, tak tenhle tank má druhý největší DPMko ze hry. Hned po Badgerovi, který následuje po tomhle tanku. Má úplně neskutečný reload, velmi dobrý handling, velmi dobrou přesnost. Jediný, co mu prostě trošku vadí, je právě ta alfa. To je to vybalancovaný tím samozřejmě. A tak je to vybalancovaný tím, že ten tank má docela velký weak spoty. Proměňuje tam další ran, neproměňuje, netrefil se tentokrát. Já si to trošku pauznu, abych na to měl čas vám to ukázat. A tady máte vlastně tu kupolku. A ta kupolka není zas tak jednoduchá na penetraci, jak to na první pohled vypadá vlastně zepředu. Jenom tohle je weak spot, jenom tahle jakoby vystouplá kulometná věž. Kdy tady tyhle ty boky jsou o něco silnější. Kdy tady tyhle ty boky jsou o něco silnější, které mají třeba 230, 240, dá se to dingnout. A z boku je pak ten tank úplně extrémně slabý. Nedokážete s tím sidescrapit nic, přes kolečko to normálně penetrujete, pod tímhle s tím úhlem byste ho třeba detrakovali a dávali mu damage, bla bla bla. Prostě a jednoduše pancíř to nemá. Na nějakou vzdálenost, ano, funguje to, ale zase na větší vzdálenost v desítkách, to, co si nabije hity, penetruje sem a sem. No questions asked. Prostě tam máte 280 efektivitu a papá, ruský metka vám to vysvětlí. Takže tam vám ani těch 2000 životů nepomůže. Proto si myslím, že tenhle tank moc nevidíte, protože proti kompetentním hráčům, nebo kompetentním hráčům rovná se lidem na týru 9 a vejš, co umí dvakrát zbačknout dvojku, se rozpadnete. Ale na krátkou vzdálenost, nebo lépe řečeno, když si dokážete izolovat ten tank, tak máte to, tak to vaše obrovský DPMko a ten obrovský počet životů na TDčko vám umožní naprosto neskutečně rozmetat ty nepřátelské tanky. Což za chviličku uvidíme. Tenhle ten replay poslal Ondr, budeme říkat Ondra, který má 51 tisíc, velmi solidní. A hraje právě s tímhle s tím tankem na mapě Sweden, jak tomu říká World of Tanks v replayích. Reálně se samozřejmě jmenuje Glacier, je to tak? Ano, trefil jsem to, krásně. Nejští tady do téhle pozice zatím se moc nedělo, proměnil tam jednu ránu na středu vlastně do toho špageta, jestli se nepletu, který jsem si mimochodem koupil, cool tank. Dává teď dvakrát ránu do 140 a tohle to není úplně dobrá pozice, nechceš tradovat s té 95, to s APCRkama, no možná i bez APCR, ti to ty kupole velmi rychle vysvětlí, takže nic. Ondra se stahuje, protože tady byl pouze prostě s tou 705, je to tak, a teď už tady nemá prostě žádný kámoše. Hledá tady nějaký úhel, myslel si, že probije tu 110, ale nepovedlo se, každopádně dinga ho je, tak jak ta 140, tak ta 110, střílej na dolní plát, 110 nabyla hity. A ta 110 nemá zrovna vysokopenetrační hity, takže tohle nebylo úplně jednoduché na probití. Na kolečko, no problémo, a dostává detrak. Tady vidíme, že on prostě nemá takový naklopení té zbraně kvůli tomu detraku. Takže to není tak, že jako tenhle ten tank prostě když je na detraku, tak je jednoduchý. Tak jako na něj otočíte tu zbraň prostě, jak nevím, jste 28 prototypem, ne prototypem, prostě jste 28 čkou konceptem nebo něčem takovýmhle. Jakmile je to na detraku a je to udržený na detraku, takže na vás nemůže namířit tu zbraň, tak je to nějak v prdeli. Reálně, je to prostě standardní case, jsme na to nějakých 10-15 stupňů do stran, kam můžete mávat dělem, takže to není úplně ideální. Každopádně, on je schopný i přes ten detrak neskutečným způsobem tu 110 tam rozmetat. Jo, ona má totiž asi stokovou zbraň, jestli se nepletu, proto dává za 390, nebo je dinga za 390. To znamená 250 pene.
A tam to opravdu nestačí na ten dolní plát tý, to aktiny. Krásný detračík do T95-ky, tady jako není moc co řešit, on stačí, aby ta T95-ka prostě poslala jednu špatnou ránu a tady vidíme krásně, že on prostě detraknul tu T95-ku a teď skrz kolečko, tohle je strašný vík od T95-ky, takhle můžete prakticky zepředu prostě držet na permatreku tu T95-ku a rozstřílet ji. Vidíte, že prostě on nemá šanci tohle jakkoliv přežít a ta vysokopenetrační zbraň, samozřejmě Goldam asi to pojistil Ondra, je schopná to rozmetat jako kráva. Typ 4 samozřejmě dá damage, ale whatever, Ondra fokusuje tu 110, protože to je ten mobilnější tank, který by se mohl dostat na jeho bok. Nechává tam APCRka, 250 není dost na předek typ A4, nebo je, ale je to prostě o RNGčku, takže vůbec se nedivím. Krásně zajízdy detračí. Ten typ 4 bude pravděpodobně schopný nabít a dává za 69, samozřejmě. I s houfnicema musíte mířit proti takhle extrémně pancířovaným tankům, nebo tankům, co mají velmi vysoký nominální pancíř. A to ten typ 4 nedělal, on prostě klikal, takže ano, typ 4 na dvě rány dal skoro, nebo těsně nad 300 damage. To byl docela dobrý trade, myslím si. Netuším, kolik přesně do něj Ondra dal, ale teď už je na obrovských 5238 damage. EVčko na bázi na skledanou, výborný handling ho posílá do garáže a tady máme Arch Nemesis Tortoisa. Každopádně nejdřív ano, uklikneme si 140, která podcenila tohle casemate TD. Ondra má čas, nebude opravovat a posílá na bok tý Tortiny. Tady si myslím, že je trošku chybička, že nemířil na to kolečko, ale je pravda, že má na boku ty tanky, kterých se trošku bojí. Takže krásně do boku tý Tortinky, no problémo, ještě jedna rána, furt má ty APCRka. Nevím, jestli tady ty APCRka jsou úplně nutný, každopádně ještě před chvílí ta hra byla, vlastně Ondrův tým byl v přečíslení 2:1. Borcik dává detrak ze strany, tohle to bylo čistě jenom štěstí, tenhle tank z boku opravdu nedinga. Ondra se dostává do pozice, kdy bude schopnej tamhle pomoct tý SU 101, nebo spíš pomoct, bude schopnej jí pomoct od špatného pocitu, že ho zabili tanky, který přežili. Zabíjí tu M103 krásně a teď tady trošku tunnelvisionuje na tu IS-3. Tady ty APCRka nejsou úplně potřeba, ale je pravda, že ty APCRka zbytek hry potřeba vůbec nebudou. Veze to, čau, taky mu to prostě posílá na ten dolní plát a nevím, co s tím má ten nepřátelský tým. A teď už nabil APčka, veze to a prostě není problém, veze to samozřejmě s hitama, opravdu je schopný probíjet kamkoliv, ale to první APčko. Ne, on i první měl hit, ok, no problémo, my bad. Stihne tady to pro geto, nestihne, ale jo, stihne, protože měl za sebou karavana, do kterého nechtěl nacouvat. 8230 damage, na boku je strojka, teď on musí s tou Tortinou couvat, protože opravdu ten Borsik je ten tank, který ho dokáže zepředu docela jednoduše probít, zvlášť když mu ukáže bok, ale Ondra si krásně tady zacouvá karavan, mezi tím jebá toho rumbu, on bohužel Ondra tady dostává detrak a ta jestrojka se bude schopná mu dostat na bok. A Ondra si nemyslím, že to stihne úplně útočit, každopádně pokud nedostane detrak, tak bude schopný a nedostal v skutku detrak, tak bude schopný tady tu jestrojku si vlastně podržit o ten glacier. Bohužel dingá do toho boku, ale teď jde o to, aby se mu ta jestrojka nedostala do toho boku a bude to naprosto easy game. Krásně za 430, už zbývá pouze jedna rána, jestrojka vystřelila karavany na 230 životech. A dostává ho do zadečku. Muck. Krásná rána do zadku tý IS-3. Z týhle ctí, co to bylo ty vole? 6-2-2 situace, prostě Ondra samozřejmě za pomocí toho karavana, který mu velmi dobře hlídal ten flank, je schopný zabít většinu toho nepřátelského týmu. Pořád je ovšem ve hře Borsik. A Borsik, dámy a pánové, má 490 alfu, to znamená, jedna dobře zaměřená střela by velmi rychle poslala Ondru do garáže, takže Ondra nechce tam úplně agresivně najet do téhle pozice, ale možná tam opravdu pojede, měl tam hečko jedno na zkoušku asi, teoreticky hečkem by byl schopný zabít toho bečeta třeba i, takže by to nebyl úplně špatný nápad, ale nabíjí zpátky na ty APčka. Už nemá moc munice. To vidím snad poprvé, co by to tě takhle došla munice, ale je pravda, že Ondra tady v téhle zíře neskutečně střílel a i pár ran prostě netrefil. Neskutečný. Želvička prostě. Málo kdy vidíte takovouhle dobrou hru v tankách, prostě pomalých casematech, jako je Tortoise nebo třeba T95. Rádej kvůli tomu, že málo kdy prostě ty lidi
čekají, nebo nechají si diktovat ten engagement tímhle s tím pomalým casematem. Což je právě přesně to, na co tyhle ty tanky hrajou. Vy potřebujete být v pozici, kdy vlastně bojujete s tím nepřátelským tankem tak, jak on nechce, abyste s ním bojovali. Protože counterovat tyhle TTčka je strašně jednoduchý, stačí prostě před něma nestát. Stačí je trackovat, pokud nejste schopni je trackovat a dávat jim damage bez toho, aniž by oni mohli na vás koukat, tak prostě jdete pryč. Že tady ten nepřátelský tým nebyl dobře rozpoložený a byl zbytečně pasivní. Kdyby totiž rašli na ně, tak to není absolutně žádný problém a určitě by Ondra tady nevodingal 4,5 tisíce. Každopádně tady se rozsvicí, bude to ten Borsik nebo ta Artea? Je to Borsik a Dinga, další APčko. Bohužel Ondra nestíhá, tady tuhle ránu měl čas si doměřit. Chybička se vloudila Ondro. Not good, not good. On couvá tady trošku, nechce zkusit znova tuhle znova dostat od toho Borsiga. Borsik to vypátom mířil prostě jenom na ten přední plát. Teoreticky by byl schopný tohle probít i s těma APčkama. Kdyby měl APCRka, tak si myslím, že tohle by probil už dávno a bylo by po Ondrovi. Karavan mezi tím na příkaz Ondry šel kepovat bázi a no, co s tím má kolega dělat, že jo? Ondra tady čeká na toho Borsiga, není to úplně samozřejmě zajímá hra v tomhle z tom momentu, ale co tady teď může ten člověk dělat? Prostě má velmi pomalý TDčko, Borsik není tak rychlej, ale má věž, je malej. Velmi jednoduše by dokázal Ondru flanknout, kdyby si Ondra nějak blbě najal, takže Ondra tady musí sedět a číhat. Karavan mezi tím hledá Artinu nebo bůh ví co dělá a Ondra tady prostě bude stát a koukat. A mimochodem udělal si misi, gratulka, 3000 damage, sorry, 3 nepřátelský heavy tanky zničený a 4000 damage na nepřátelský heavy tanku, cool. Jako zrovna asi Tortina, opravdu, když máte dobrou hru, tak je to vhodný, tak tohle, ještě musí asi, no, musí vyhrát a přežít, aby měl honors. No, tak co, pane Ondro, tak co? Karavan nejel na ten cap, jede tam po nulkový linii, podle mě hledá tu Artinu, samozřejmě ta Artina spolu s tím Borsigem, kdyby se vrátili. A že ten Borsig by se stihl vrátit, kdyby chtěl, tak by to nebylo úplně dobrý. Každopádně nevím, proč ten karavan v téhle fázi hře nekupuje, protože pro karavana by tohle z toho jako byla docela easy game a dobrý plán. Ten Borsig je na málo životech, Bečet Artina logicky taky na málo životech. A zase tak rychle ten klip nenabíjí, aby byl schopný zabít toho karavana, pardon. Nebyl schopný zabít toho karavana, který, no on má maličku životu, já si teď nepamatuju přesně kolik to je, myslím, že je to okolo 300, takže ano, jedna rána od čehokoliv by byla dost, to 230 dokonce, takže skoro možná i splash od tý Bečet Arty. Je ale evidentní, že ten Borsik se někam stáhnul, že nechce fightit s Ondrou, nechce mu najet předlau, nevědí, kde ty tanky jsou, karavan mezi tím tady flankuje. Je možný, že třeba ten Borsik se stáhnul do téhle pozice, nebo ta Bečet Artina tam bude sedět, je to dost pravděpodobný skoro, takže za Ondru je důležitý být v pozici, kdy bude moci hlídat jak tohlensto, tak případně tuhlenstu pozici, pokud by tam karavan něco rozsvítil. Ne celý tohlensto se dá samozřejmě střílet, ale whatever. 30Bčko brečí v chatu, že to bude remíza a já se mu vůbec nedivím, protože poslední prostě 3-4 minuty ta hra úplně ohovně. A karavan nekepnul, ačkoliv mohl prostě, ale otázka, jestli by to byla úplně ta výherní kombinace. Rozhodli se prostě zkusit tu hru vyhrát na damage a na killy, tak uvidíme, jestli se jim to povede. Ondra backupuje, zaznívá sirena, že zbývají 2 minuty do konce hry. Ondra zase jede dozadu. Jako tohle je logický, protože on to prostě chce mít ten shooter, kde očekává, že za ním sedí ten Borsik, tak ho chce mít ve výseči. Ale možná backupuju všeč trošku moc. A tam se rozsvicí Bečet Artina, bude schopný Ondra z téhle pozice tu Bečet Artinu kopnout? Hledají tam, nebude, musel by být víc na tom kopečku. Karavan tím pádem svítí pravděpodobně taky v téhle fázi hry. A tím pádem Ondra pushuje, protože očekává, že ten Borsik bude někde v pozici, kde se bude soustředit na toho karavana spíš. Ondra zase se stahuje, jestli náhodou neuvidí tu Bečet Artinu a vidí, ty má velmi nešťastná rána tady tohle z toho. Pokud ta Bečet Artina má nějaký vision equipment, tak ho rozsvítí, ale asi nemá a krásně hečko do boku, 490, no problémo. Zbývá potom 515 alfa, samozřejmě tohle z toho bylo krásná rána Ondra. 9481 damage, neskutečná hra prozatím, tak uvidíme, jestli tohle dokážou vyhrát, protože zbývá pouze 50 sekund přesně a rozsvící se Borsik, kouká na karavana, doměřuje to hečko, snapshotuje, neskutečná hra na 11 kill, jde na ty staty.
No a tady už máme ty statíky. Ondr497 tady vymastil Eastankra, to bych se divil, kdyby ho nevymastil, půlovku za 10, dokonce 11 kg. Ocelovku, High Caliber a Top Gun, 9714 damage, bohužel tam nebylo nic nablání, takže 10 kg opravdu nemá, ale 11 kg a 2170 základních expů je opravdu solidní výkon. Vystřel 40x, trefil se 33x a 29x probil. Z těch 9700 damage nasnipoval pouze 1600, což je velmi hezký. Velmi hezký, hrál tam velmi agresivně a ještě 5040 oddingal. Jako co za tohle říct, tohle byla opravdu dream hra pro Ondru a tohle není každá hra s Tortinou. Ve většině hrách ty lidi mířejí na vaše weak spoty a jsou prostě schopní vás probíjet nebo případně nabijou ty goldy. Za mě Ondra tady vyhrál kvůli tomu, že ten nepřátelský tým byl moc pasivní a nepřátelský tým se bál mačkat dvojku. Nebo je protože ty tanky, který ho nedokázali probít těma goldama, tak je měli. A ty tanky, který by ho dokázali probít goldama úplně jak nůž máslem, tak prostě je neloudoval. Jako například ten Borsig, který měl dvě nebo tři rány, který by Ondru zabili. Jako prostě pokaždý, kdyby tam opravdu ten pay to win round nabil. Trošku škoda pro nepřátelský tým, ale aspoň to umožnilo tuhle tu neskutečnou hru, která až na pár momentů byla velmi zajímavá. Doufám, že se mnou souhlasíte a replay se vám líbil. Jestli jo, tak mi prosím nechte like, komentář nebo i ten odběr. Díky moc Ondrovi za zaslání, jak mi posílat vaše replaye dole v popisku a moje mody jsou dole v popisku. Díky a čaute!